Dobrý den, jmenuji se Michal Bureš a jsem ředitelem společnosti vyrábějící jedny z nejlepších brusek na světě, společnosti Fermat Machine Tool. Jsme ryze česká společnost, navazující na více než 100letou tradici výroby brousicích strojů v Čechách. Za mnou je naše výrobní hala v Praze, kde tyto stroje vyrábíme, kam bych vás rád nyní pozval a ukázal vám, jak tyto špičkové stroje vznikají. Prvotní impuls nám dávají naši zákazníci. Posloucháme a snažíme se najít taková technická řešení, která budou nejlépe vystihovat jejich potřeby. Základem přesného stroje jsou perfektně obrobené a ručně zaškrábané lože a stůl. Naše odlitky jsou proto konstruovány tak, aby bez problémů přenesly i tu nejvyšší zátěž. Lože je bohatě žebrované a stoly tvoří jeden monoblok. K dosažení nejvyšší přesnosti a zároveň distribuci maziva je finální úpravou ruční škrábání. A navíc k přenosu velkých třecích sil v místě kontaktu stolu s ložetem používáme teflonové vložky. Po ustavení ložete na místo montáže a dokončení mechanické přesnosti probíhá montáž osy Z, tedy kuličkového šroubu. Souběžně s tím probíhá montáž skupin, tedy koníků, obou přeteníků a příprava osy X. Pak už jen zbývá obě osy a skupiny složit v jeden celek, změřit vouly, špičky, jejich výšky a osadit kompletní kapotáž. Zkoušení stroje probíhá ve dvou fázích. Nejprve za účasti našich techniků a následně za přítomnosti specialistů přímo od zákazníka. Zde přichází na řadu protokoly přesnosti a obrábění testovacích kusů. Následné předání stroje do rukou našich spokojených klientů je pouze třešničkou na dortu. Jak jste mohli vidět, naše stroje vznikají s láskou a péčí pod rukama opravdových profesionálů.